Prospal si šikovně vyjel a České Budějovice vedou 1-0. Václav Prospal po dvou přihrávkách, které stihl předchozích dvou zápasech, dnes dává také svůj první extraligový gól. Ale Vence to udělal výborně, natlačil se tam před první tyčkou a na dvakrát propálil Jana Cháberu. To byla chyba obránců, oni mysleli, že Vence Prospal pojede na druhou stranu, ale pojede se hned první tyči, jedna rána, druhá rána, Cháberovi ten puk proskočil mezi betony. V 37 letech premiérová extraligová trefa za České Budějovice pro Václava Prospala. Protože on za České Budějovice nastoupil jako junior. Hrtl. Tyčka! Hrtlova střela, která zazvonila o tyč. On ještě Prospal. Držel puk. A Cháberovi kotouč propadl do branky. 4,2 sekundy před koncem prodloužení. Je to nakonec Václav Prospal, který svým druhým gólem v utkání, druhým gólem v naší nejvyšší soutěži rozhoduje tenhle zápas. Českobudějovický Mountfield vítězí na kladenském ledě 3-2 v nastaveném čase. A Jaromír Jágr ještě teď s hlavou skloněnou a roztočenou doleva doprava kroutí s ní, jako by tomu nevěřil. Co se podařilo Pavlu Kantorovi před chvílí, tu střelu Honzi Hlaváče, tak to se nepodařilo Honzovi Cháberovi teďka. Po střele Venci Prospala, ale děkujeme obou týmům na nádherné podívání, opravdu klobou dolů. Pod rukavicí Chábery ten puk nakonec proběhl do sítě a skutečně tohle byl zápas, který je nejkrásnější hokejovou reklamou. Černošek už šel střídat, proto nehrál a tady je Václav Prospal. Velké příležitosti, nádherný gól Václava Prospala, tohle je ukázka zkušenosti. Václav Prospal trefil volný horní prostor nad lapačkou Jana Chábery a České Budějovice vedou 3-0. Nutno ale říct, že to vedení je naprosto zasloužené. Pro Václava Prospala je to... Nicméně Jihočeši se stejně jako v celé sezóně mohli spolehnout na své opory. Postup do extraligy potvrdil Václav Prospal. Vůdce Budějovic nastřádal v součtu základní části play-off a baráže 43 gólů a 75 asistencí. Všechna čísla zanikla v radostné vřavě, která se rozhostila po závěrečném hvizdu na ledě Horáckého stadionu v Jihlavě. Mužstvo se 6 posilami z NHL i s tradičními jmény jako Rob, Šimánek nebo Hřebejk splnilo svůj úkol. Přivedlo České Budějovice zpět mezi extraligovou elitu. By the Blue Jackets through the neutral zone, utilizing the entire width of the rink. And then how about that how do you do move? Again, he opens the feet up as if he's going to pull up, and then he makes one move and then crosses it up to a wide open Vinny Prosper. And the Jackets have exploded tonight. 28 shots, 5 goals. That's the difference in the... Walks out of the corner. Tried to throw it in front. Jackets defend, and away goes Dorsett. It was his tying goal early on here in the third that has this game tied. In front, Prospal, he scores! Tic-tac-toe! What a great play! The Jackets score on the rush with 24.7 seconds, and the Jackets bench, they're on their feet. Transition coming out of their zone. The Detroit Red Wings, McFleury coming in, and then you watch the break up. You've got three abreast. Watch the center drive by Prospal, and then the wide pass right on the stick, and then Prospal a little backhand as Howard is playing the wing. Prospal finds the back of the net to make it a 3-2 hockey game. What a play. Quick transition by the Jackets and the ability to finish. His sixth goal of the season, his team leading sixth, and Prospal now one goal from 250 in his national hockey. Габарик. Дубинский подбирает шайбу. Карлсон. Пас на защитника. Бросок. Добивание. Гол! Вацлав Проспал. Вот то, что очень часто Нью-Йорк Рейнджерс не давали сделать.
соперники, это играть на добивание. Вот он, ребаунд, и Проспал расстреливал уже пустые ворота. Габарик бросал, Дубинский на подборе, далее передача под синюю. Бросок, Нойверт, ну там перед ним и свои, и чужие были. Да, кстати, там Габарик пытался подкорректировать полет шайбы. Пытался он подставить клюшку. Увидел это Михаил Новер, поэтому... Хотите, можно называть. Сегодня же пока ни одной. Но вот сейчас начало шестого по Москве, стало быть, восточноамериканское время. Это начало десятого, и вот в это начало десятого укладывает Нью-Йорк Рейнджерс пятую свою шайбу в этом матче. Наверное, теперь уже храня команду Брюса Будро. Вацлав Проспал. Прошу любить и жаловать. Всего-навсего 33-й год. Результативность для поклонников Рейнджерс неудивительна, потому что всего-то навсего 10-й матч. Чех проводит в нынешнем сезоне, долгое время лечился. Ну и смотрите, с первой попытки не прошло, со второй продрался он сквозь... Hi, my name is Vinny Praspal and I come from a town called Budějovice in Czech Republic. One of my favorite movies is Count of Monte Cristo because I just like the story. My first job, I was waitering in a restaurant in my hometown. My favorite clothing store, Abercrombie & Fitch, Hugo Boss, Lacoste. I don't even know if I pronounced it right, but you know, it's just easy wear. Good clothing, you know, I like to wear that kind of style. New faces on the Rangers this year. Hey, Vinny, welcome to MSG. How you doing? How would you describe what happened with you in Tampa Bay that allowed you to come to New York? I guess just a business. I mean, it's, you know, I still had 3 years left on the contract. They decided to go a different way, and, you know, they just basically bought me out, and I was jobless for a moment. Mm-hmm. So how did the Rangers thing come up? Well, obviously, I think a big thing was that Torts knew who I am, what kind of player, what kind of person I am, and I think he gave me a hand, and you know I ended up here, and you know I'm very happy to be a part of this organization and play for him again, because the 6 years I played for him was probably the best of my hockey life. So what does it mean in a preseason game for you to score a goal these days? Well, I mean, it's just you know, every time you score, it's a joy, and you know, I live by the saying, there is not enough goal in this game, and you know, I'm more than happy, you know, when I put one in the net. Now, Marian Gaborik's playing his first game tonight. You have a chance to see him a little bit now in practice and in this game. Tell me about the skills that he have that make him unique. Well, I guess you have to be born with that. I mean, he's a natural shooter, and he can make the play as well. We all seen it tonight, and you know, there's not too many guys like that who put up the goals that that he can put up, but he just has to stay healthy. Vinny, it's great to see you in that uniform. Welcome. Thanks. Vinny Prospal, the New York Rangers, who lead it 3-1 here at Madison Square Garden. We'll have a little information. Here's a 2-on-1 for the Rangers. Prospal cuts it. The back end scores! Pan Prospal, dneska tady pracuje odpoledne. Dneska jsem tady jen tak na hoďku, že jsem prý neměl co dělat doma. Jo, ale máme tady dneska takovou menší akci na podporu dětské onkologie v Praze Moto. Vy už jste tu po třetí dneska? Ano. Vy jste borec? Mám chutná. Paráda. Paráda. Já bych si taky dal, ale zítra bych se nehnul na ledě. Není čas prostě. Prosím vás, už máte objednáno, teda než začne? A co byste si dal? Zeptám se, to se dá očkot, to je kuřecí jedno. Je to s kuřecím masem. V tom případě mekanou. A budete chtít pití co? Takovou. Vaší koupíme takhle? Můžu vás teda poprosit o těch 20 korun? Tak, výborně. Super. Tak děkuji moc, jste moc hodnej, je to na dobrou věc. To je pro vás. Takhle. Tak. Ráda. Je to 135. No, ale to je 135. S tím vaším za 20.
Ahoj motoráci, tímto vás zdravím ze slunné Floridy a chtěl bych vám všem popřát vše nej do další hokejové sezony. Fanoušci vám, neutuchající podporu vašemu mateřskému týmu, spoustu skvělých zážitků na zimním stadioně v Českých Budějovicích. Motor do toho! A co ty si měl do Nagana, zranil ses předtím? Ano. Vlastně byla udělaná nominace 8 hráčů, pan Hlinka tenkrát v té době, kdy my jsme hráli to finále, kdy jsme mě prvně zavolali do NHL, tak působil jsem ve Flyers s Petrem Svobodou. A pan Hlinka jezdil a od dalšího roku, od té další sezony, to znamená 97-98, tak začal lítat do Ameriky a díval se na hráče, který by si chtěl vybrat. A měl do určitého datumu nahlásit prvních 8 lidí. A já jsem byl mezi těma 8. Petr Svoboda tam byl to samý, byl tam Hašan, že jo, byl tam Jagger, Martin Ručínský, všechny tady ty ikony českého hokeje. No a já jsem byl neskutečně šťastný a hrozně jsem se těšil a pak než jsem si 17. ledna zlomil ten kotník, nebo kdy to bylo, nebo někdy hned po Vánocích, a pak jestli 17. ledna mě tradeovali, asi 17. ledna nás tradeovali, ale někdy po Vánocích jsem si tam zlomil ten kotník, to bylo 14 dní před tím tradem, tak vlastně jsem věděl, že ten sen o té olympiádě se rozplynul. No, zase na druhou stranu, že jo, všechno má nějaký důvod a nikde není napsáno, že třeba já bych to tam někde neskurvil a by jsme tu olympiádu i třeba ani nevyhráli. To myslím, že se nestalo. Zajímavé, že to zrovna slyšíme od takového hráče. No, tak chyby dělají každý dělá chyby. Za pukem jde přikryl, Kutlák bude pálit a je to gól! Tak tahle střela byla několikrát tečovaná a nakonec těch 10 minut, ale tady je doktor, který naskočil z trestné lavice. Gól to není, ale teď už ano! A České Budějovice otáčejí skóre a vedou 2-1. Sám sobě zavezl puk do útočné třetiny, dává pod sebe Karabáček a to je nádherná akce, která končí gólem koho jiného než Zdeňka Doležala. A teď je to opravdu extrémní zmar, protože toho je vlastní gól a teď vlastně by mě zajímalo, komu bude připsán, protože bude připsán poslednímu hráči Českých Budějovic, kdo se dotkl puku. Tohle se opravdu jen tak nevidí. Podívejte. Rašner odrazil. Ne, Božuta, ano. Božuta odrazil o Bednáře puk do vlastní prázdné klece. Takže 1-4. Když se ještě podíváme na ten zápas, tam bylo několik takových důležitých momentů, možná že zlomových, z vašeho pohledu, co bylo důležitější? To, že se Havířovu vyfalovali tři útočníci postupně, nebo respektive byli zraněni, vyfalování, nebo taková ta nabuzenost vašeho týmu po vašem vyloučení ze střídačky, nebo to bylo kombinace všeho? No tak podívejte se, já nechci nikoho urazit, na druhou stranu nenechám na sebe plivat, ale jít na sebe pivo. A to je jediné, co k tomu řeknu. Já jsem moc rád, že jsme to dokázali uhrát na ledě a samozřejmě, že možná i jeden z klíčových aspektů mohl být ten hit Martina Heřmana. Díky, Václav Prospal, na hodnocení. Strohý, nehraje 60 minut,
nemůžeš vyhrát zápas. Já nevím, jestli jsme nikam jsme nemuseli cestovat, nikde jsme netrávili celý den v autobuse, měli bychom být maximálně připraveni na začátek toho zápasu, co se stane, boom, letíš tam, dostaneš zase gola 0-1. To, co si opravdu o tom zápase myslím, si nechám pro sebe, ale prostě nejsi připravený do zápasu, nebude hraješ ho na 60 minut, tady nejezdí žádný nazdárci, prostě urazíš hokejovým pána Boha, nejsi připravený, nemůžeš vyhrát. Díky, prostor pro vaše dotazy, pokud někdo má. On se už předtím zeptal, co ti začátky těch třetím, co s tím teda je strašný. Je to strašný. Já už nevím, koho bych našel, abych tam dělal na ty první střídání. To je prostě strašný. Strašný. Já nevím. Já možná si zase snad obleču sám ještě, ty vole, já nevím, zavolám Dvořákovi na Floridu, ty vole, aby mi sem přišel, vole, odehrát první střídání. Ferencovi, vole, někam do Kanady. Uvidí, kde bydlí. Ne, to je samozřejmě vtip. Ale to je prostě strašný, ty vstupy, na tom tak záleží, poslední minuty třetin, vstupy do třetin, vstupy do zápasu. Potřebuješ hráče, který chtějí puk, který chtějí hrát s pukem, který ti chtějí udělat rozdíl. Začíná to u těch nejlepších na tom týmu, který tam máš. To, že máš zranění, to, že máš nemoce, to je prostě součást, tím si prochází každý mančat. To, že nemáš někoho v sestavě, to prostě na to nejde žehrat. Ale my jsme dostali dneska góla z každý herní situace. Z každý. A není to poprvé, to není jenom dnešní zápas. My nehrajeme dobře poslední 2-3 týdny. Nehrajeme dobře. Já dneska bych to vzal trošku víc obšírnějc. Jsme tady všichni, takže hokej se hraje na góly, my jsme žádnej nedali, proto jsme prohráli. A kdybyste se chtěli zeptat někoho, tady my všichni jsme zodpovědní za ten výkon našeho týmu, všichni jsme tady na jedné lodi, vyhráváš, prohráváš jako manšaft, tak se ptejte tady kohokoliv, na koho máte otázku. Všichni jsme zodpovědní za ten náš výkon dnešní. Prostor pro vaše dotazy. Novináři jsou zaskočený. Já myslím, že otázek je plno, tak se ptejte. Dneska jsme vám tady všichni plně k dispozici. Takže nám řeknu Vašku, čím to bylo, že jsme nedali ty góly, tvůj pohled na to nejdřív. Tady, vyber si. Tady. Já jsem na střídejce. Já stojím, já se dívám. Pojďme zvolit někoho potřeba. Tak kapitán, Rendo, uvidí. Rendo, prosím tě pěkně, jak ty si to vysvětluješ, že to opravdu? To je naše dlouhodobá neschopnost. My prostě vysvětlíme, spravíme nějakou analýzu před zápasem a její dvoumanou a všechno v podstatě ta příprava je dobrá, keď rodina to má maně, nejsme schopni prostě to tam nějak poslali, musíme to vyhodit. Já nevím, či jsme splašení, alebo nevím si to vysvětlit, ale ty šance jsme myslím, že mali dost na to, aby jsme nějaké goly dali. Náš problém je taky z toho, že my prvých 10 minut vstupujeme do supera a mně potom dojde, jak keby jsme byli hrozně zklamali z toho, že nedáme góla a potom ta hra, my se necháme trošku uspat a dostaneme góla a usadili sami na to, je zápas po zápase, ale nedali doma. Dojde mi, že vonku hráme líp než doma, no. Je trošku smutné. No. Trošku jsme se můžu zeptat, ke konci tam byla situace, kdy se to ještě mohlo zlomit a skočili jsme tam dokonce v 7 hráčích. Jak se to do toho přihodí? To je asi velká chyba. No, to je obrovská chyba. Jak říkám, je to chyba nás všech. Samozřejmě by bylo fantastické, kdyby jsme hráli v tom momentu přesilovku, mohlo se s tím ještě něco udělat. Skočili jsme tam 7. Teď už bych se k tomu nevracel, ten zápas je za námi, ten už je prostě odehraný. A v ten moment jsme byli v 7, takže zasloužený vyloučení proti nám. Ještě nějaký dotaz? Pokud to tak není, tak já ukončím oficiální čas. Děkuji.
protože já i když mám ty 16-letý, 18-letý kluky, tak se mnou to není jednoduchý. Trpělivost tam nikdy moc nebyla. I když jsem byl jako hráč, tak jsem nebyl až tak trpělivý. A ta trpělivost tam kolikrát není, i když jsem jako trenér. A pro mě je daleko jednodušší trénovat chlapy, pro mě je daleko jednodušší trénovat 18-letý, 16-letý, 14-letý kluky, než díky tomu, že ta trpělivost není až taková, jaká třeba potřebuje být k tomu, aby si mohl trénovat nebo mohl pracovat s hráčima, kterým je dejme tomu 5, 6, 7, 8, 9, 10 let, s klukama, který prostě začínají, kterým to musíš vysvětlovat daleko víckrát, kterým musíš strávit ten čas na tom, aby si jim to vysvětlil tak, aby to chápali. Mě poslali na farmu, to bylo vlastně herší, 2 hodiny od Filadelfie, cesta autem, takže jsem tam přijel a co se mnou. Chvíli jsem byl na hotelu a říkám prostě nějakým způsobem moc anglicky neumím, je mi 18 let, neznám tady ten životní styl a souhlasili jsme, že by možná bylo dobrý, aby mě dali do rodiny. Rusty Pearl, který dělal Kustoda v Hershey Bears, tak měl maminku s tatínkem, měl ještě sestru starší, která už byla na univerzitě, takže tam měli volný pokojík. Jestli by mi to vyhovovalo, Filadelfie se domluvila s Perlovejma, se kterýma jsem do dneška v kontaktu, kterými tu byli i v Čechách na svatbě, když jsem se ženil. No a zůstal jsem u nich 3 roky bydlet. Tam jsem se nějakým způsobem etabloval do toho životního stylu. Oni mi ukázali spoustu věcí, jak používat šekové knížky. Vzali mě do nákupního centra, že jo, protože takový ty shopping malls, to tady tenkrát moc nebylo. Tady byl tak maximálně Prior, že jo. A takže oni, jim jsem hodně vděčný za to, jak mě vzali pod svý křídla, ukázali mi, že jo, lásku svýho domova a do dneška jsme v kontaktu a to samý, a že jo, Rusty byl kusto, ten tam brousil brusle, staral se o hokejky a tady o takovýhle věci a já jsem bydlel s ním i s jeho rodinou. A potom, když nás přesunuli po 3 letech do Filadelfie, protože postavili nový zimák a vzniknul tým Philadelphia Phantoms, tak jsme s Rustym bydleli potom spolu ve Filadelfii. Jo, takže posunuli jsme se taky nějakým způsobem. Takže takhle jsem se tam zabydlel. Takže jsi měl ostřejší brusle než ostatní. No. Lepší okejky. Jestli máte nějaký oblíbený pokřik, chorál fanouškovský, tak si ho můžete na závěr zakřičet na rozloučenou. No, tak já bych asi si řekl, ty vole, tohle je motor. No, protože kdykoliv jsme vyhrávali, kdykoliv jsme dokázali dovést ten tým do vítězného konce a už pár minut před koncem toho zápasu bylo jasný, že vyhrajem, nebo se nám dařila pasáž, kdy jsme prostě zavřeli soupeře v pásmu a hráli jsme a dávali jsme tomu srdce, dávali jsme tomu nadšení, tak ty lidi nám to vraceli a vzpomínám si na ten pokřik, ty vole, tohle je motor. A to bylo přesně to, proč jsme tady přišli, aby jsme do toho dali srdce a ukázali jsme, že pro ten sport máme vášeň a že to všichni milujeme. Jako to ty fanoušci ukazovali nám.